Tyjo, tu zas hrám, pozerám tuto hore na telke, čo je nové v správach. A čo ten sused? Tyjo, on má nejaké nové pekné kytičky. Idem sa na ne pozrieť, alebo... Tyjo, dúfam, že ma ten sused nevidí, tam sa dá na telku. Si tuto mu ukradnem kytičku. Jak chcípák mi ukradl kytku? Co to dovoluje? My jsme tak dlouho dobří sousedé, on mi takhle ukradne moji kytku, zrovna tu moji milovanou modrou. On mi takhle ukradne. Ježiš, tak pomsta bude sladká. Nachystať už na obed. Čo tu je? Prečo tu je sused? Si tu na neho dám monster. Tu berem tu môj Excalibur. Nech si ma nepraje. Tady si uložím nakonec moje kytičky. Yes, mám je tady obě dvě. Super. Jo, susede, si ma nepraj. To moju pistolečečečku ti tuto takto. Si uži moje olovo tuto, čo som nakupoval v Lidle. Co to dělal, co mi ničíš barák? Kde mám moje kytky? A kde mám já svoje kytky? Však si ich zobral späť. Ha? A co dělali u tebe? Však si ich zobral späť, ja som si ich iba pojičal, nech mi odrostnú. Do prdele. Kdo ti to dovolil? Ja. Prdele, si tuto zoberiem nejaké kytky, lebo už nemám na ňo náladu. Fakt Nech mi ty jeden kytky. pojebaný. Nech mi ty kytky. Drž hubu. Au, ten mrt mě střelil. Jo, takže akorát som sa tu fajnovo napapkal. Si hodíme aj náboje tuto. Späť. Tak. A si zoberiem tuto z trezoru diamanty. A môžem ísť asi do obchodiaku. On někam jede? To je moje příležitost. Někam jel. To je moje příležitost. Musím se někam jít loupat. On odjel, toho musím využít. Nikdo tady není, dobré. Ten barák vypadá prázdně. Nikdo na ulici, dobrý, nikdo mě neuvidí. Samozřejmě z toho mu asi ne. Tady nebyl, tady ne. Kamera tam. Počkám, až bude, tak proběhnu. Nasměrovaná blbě. Tak ukaž. Tady nebyl, nechal odemčen. Dobrý. Otoč se kamera. Otoč se, otoč se. Dobrý. O, on tu má kočky. Nahoru rychle. A. On tu má počítač. Hned berem. Tak. Nic mu tady nezbyde. Ani židle. To si taky vezmu. Má sprchu. Kamery. Doufejme, že mě neviděl. Postel. Počkej, bych mu to tady mohl zaplavit, když jsme u toho. No to udělám potom. O, hezkou televizi tady má. No jo, už je moje. Teď bacha. A kameru. Dobrý, snad mě neviděla. Teď musím se kouknout rychle ještě tam do kuchyně. Ukradnu mu to tady všechno. Tak, jako v mý domovině.
Čau kočky. Dobré. Drhám. Mám nový nábytek. Jo, nový počítač. Konečně mi ujede Minecraft. Jo. Ty vole, som bol v tom Lidli, ani som nekúpil. Žiadna akcia, kámo. Žiadna akcia tam nebola, tak ja toto parknem pred dom už. Na chodníku to nebudem nechávať. Čo si Kripel chce, ty vole? Jo, ty vole. Debil, no. Prečo tu mám otvorené dvere? Co tu dialo? Neviem, prečo som mal otvorené dvere. Je tam ešte furt? Není. Čo? Prečo tu nemám setup? Kámo! Hell na! Mi ukradnú aj moju telku. No nič. Kámo. Tak už viem, čo pôjdem kúpovať na budúce. Pôjdem do Nike a kúpim si, kámo, nový setup, bro. Mne zmizla ona. Mne zmizla telka, monitor, počítač. Kámo. Aj posteľ! Ja tu nemám posteľ, to som si až teraz uvedomil, kámo. Hell na. Tak ja by som mohol ísť za tým susedom. Mne tu zmizli veci. Aj tu som mal nože. Tu som mal servítky, kámo. Kto by to čakal, že bude kradnúť, kámo, nože z Lidlu. Bo ja som kupoval z Lave. Tak ja idem za tým susedom. Ja si radšej zoberiem takú, že pistolčičičku, hej? Radšej si ju zoberiem. Keby náhodou, hej. Samozrejme, vyhneme sa všetkým možným nápadom. Sused. Co je za... Že si mi vykradnul barák. Co zas na mě míří s airsoftou, si myslíš, že jsi vole víc než já? Jo, chceš vidieť, jak moc je ne? Ne, to zas nemusíš. Do prdele, kde si dal môj setup? Že ho tam ešte niekde máš? Že to tam máš? Vypadni z mýho domu. Že to tu máš niekde? Vypadni z mýho... Prdele, budeš ma hitovať? Budeš ma hitovať? Vypadni z mýho domu. Dobre, do prdele. Ešte raz niečo urobíš, hej? Hej? Vypadni. Tak si myslíš, že je krutej s tou bouchačkou. Nech si ma neprej, Kido. Pre takú jednu vecičku. Tuto. Taký pickaxe. A idem tomu susedkovi. Môjmu. Niečo toto. S barákom urobiť. Som ho videl, že bol niekde na streche alebo niekde tam liezol. No jasné, a tam na streche leze. Tak ja mu to tu idem trochu vyrabčičkovať. To veľa trávi času, takže telku si zoberieme. Nemá tu kamery, nemá chladničku tiež. No a čo mu ešte také? Už som sa zláknul, že tu je. Tu to vyzerá, ako keby sa tu dialo niečo nekalého. Prdele, tu je ten Kripel. To tu trochu zaplavím. Ešte záchod, čo to tu má? Tu chčije. Záchod mu zoberiem. Všetko. Ešte mu zoberiem to nejakú. To je hodne tvrdé. A už to vyskočím mojim oknom. Dúfam, že si ma nevšimnul. Vole, to okno mě sere, ještě se to musel jsem to hebat tady ten, abych to mohl se vůbec dát, zaseru svůj krásný gauč kvůli tomu. To je otevření dveře a proč tamhle teče voda? Moje akvárko! Moje ryby, oni všechny umřeli. Proč tam je vzadu zničená stěna? Vole.
On to teče až dolů. Dobrý, tady to nezbylo. On jsem takhle vloupal do baráku, jo, to je chcípák. Ty vole, tady to je celý zatopený. Můj záchod! Kam zmizel můj záchod, proč by mi bral záchod? To je chcípák. Dobrý, tady mi nic nezmizlo, jak jsem to nic neměl, dobrá. Můj gauč drží, moje lampičky taky. Ne. Moje televize, jenom to ne. Jenom to ne, jenom ne moje televize. Moje nádherná televize, co mi ji vzal. Moje lednička, moje jediné jídlo tady v té domácnosti. Nevzal mi všechno, že ne? Nevzal. Moje jídlo, moje energetiáky, ne. Všechno mi tady vzal. Tak to si nenechám líbit. To je hrozný. Co teď budu dělat? Potřebuji se rád, asi musím jít za ním. Co mi zbývá? Pane sousede. No, čo Pane je ty creepel? sousede. Já zaberám tuto snipu. Čo je? Pojďme se usmířit, já potřebuji strašně srát, abyste mi vzal můj záchod, prosím. Prosím, já fakt potřebuji, mám tady pro vás. Počkej, já vám ho vrátím. Děkuju. Můžete vykonat potřebu. To prdele, zaotvor ty dveře, nezatváraj mě ty creepel. Ale potřebuji projít, vy jste odsudstej. Jo, tak tady asi ne, ale děkuju. Já mám... Ne, tu ho necháš, hej? Jo, tak tady máte dárek. Jo, dík. Víš co? Na srdci stěhů se, debile. Kreten. Tady to si beru sebou. Jedu pryč z tohohle, au!